Ahoj po další době, zdravím vás všechny na sociálních sítích v live rozhovoru. Dneska mám speciálního hosta, trenéra, fotbalistu, potom trenéra Luboše Zákostelského. Co všechno pro tento region znamená, tak to k tomu se určitě dostaneme. Doufám, že technika nás nezradí, že všechno bude fungovat. Chci vám nabídnout možnost, pokud se budete chtít na něco zeptat, pište, já váš dotaz přetlumočím trenérovi a můžeme se o tom pobavit. Jinak Luboš Zákostelský, odchovanec Vlašimi, jestli jsem to dobře našel, a později hráč Slavie. Ano, já bych chtěl teda taky pozdravit všechny posluchače a hlavně příznivce Čáslavský Kopaný, ale i obecně všechny příznivce fotbalu, ale i sportu. Asi Luboš Zákostelský jako bývalý trenér Čáslavy se do té Čáslavy nějak dostal, tak nejdřív bych probral tu hráčskou kariéru, tak teda ve Vlašimi, později ve Slavii. Tam jsem se našel v nějakých statistikách, že v té Slavii se vám moc nedařilo. Jak to tam tenkrát bylo? A tak jako to byla prostě po vojně shodou okolností, kde vlastně na vojně v Tachově mě trénoval pan Smolík, bývalý hráč Slavie, a prostě měl kontakty na Slavii a vlastně mě z té vojny v Tachově doporučil do Slavie. Takže já díky panu Smolíkovi jsem se vlastně dostal do Slavie a musím říct, že to byl pro mě obrovský skok a to, že jsem se tam neprosadil, prostě dneska přičítám různým věcem, ale ta konkurence tenkrát tam byla, řeknu, obrovská. Ty hráči tam byli, když vyjmenuju Míra Beránek, Miroslav Siva, Milan Frýda, Jirka Jeslínek, Milan Veselý, prostě to byly skoro, řeknu, fotbalové legendy dneska. A já jsem byl rád hrozně, že jsem tam ty dva roky, nebo necelý dva roky mohl být a vlastně mě to ukázalo, že ten fotbal potřebuje hodně tomu, aby člověk tomu hodně obětoval. Já jsem si myslel, že přijdu do Slavie a už je to hotový a že se prostě po nějaký době prosadím a budu hrát ligu, ale ono to bylo prostě všechno jinak. I přesto teda byl nějaký angažma v Rakousku, ale za celou tu kariéru, a jmenujeme teda Plzeň, Liberec, Blšany, ale kromě těch angažmá ligových, i Benešov teda nesmím zapomenout na postup z druhé ligy a první ligu Benešov, ale kromě toho teda i exotický angažmá v Japonsku a v Číně, k tomu došlo jak teda? Jako, to se vždycky tak nějak seběhne, aniž by člověk potom toužil, tak prostě přijde nějaká nabídka a jsou dvě možnosti, buď ji člověk využije, anebo ji nevyužije. A přestože to byly pro mě ty nabídky takový exotický, tak jsem je akceptoval a do dneška můžu říct, že prostě toho nelitu, že opravdu, samozřejmě, že člověk by chtěl rád do Itálie, do Anglie, do Německa, jo, ale i tady vlastně, co já jsem se dostal do toho Japonska, tak to byla, tam byl obrovský boom fotbalovej, kdy prostě všechny kluby scháněli hráče, scháněli trenéry a já jsem se tam vlastně dostal díky Pavlovi Řehákovi, s kterým jsem vlastně byl ty dva roky ve Slavii a on tam udělal, řekl, v Japonsku velkou kariéru a měl tam velice dobrý jméno a díky němu jsme spolu kamarádili v té Slavii, tak prostě mě tam nějakým způsobem dostal. A vzpomínám na to, že to bylo prostě velice krásný období, když jsem tam byl jenom půl roku, ale těžko se to dá vyprávět někomu, kdo tam nebyl, kdo to nezažil, ale všem bych to doporučoval, protože to bylo hodně zajímavé. No a co se týče toho mluvího, zase Čína, to prostě obrovská země. Já měl jediný štěstí, že jsem byl v hlavním městě v Pekingu, protože všechny lokality vedle, to byl úplně druhý svět, druhá tvář světa, ale zase to člověku něco dá, jo, prostě. Ale fotbal na hřišti, prostě to byl, řeknu, skoro stejný, i když tyhle ty exotické krajiny jsou trošku odlišný, ale zajímavý a jsem rád, že jsem poznal i tenhle ten fotbal v tomhle tom světě. Jinak po návratu z Číny, jestli mám dobré informace, tak se zakotvil v Blšanech, kde jste teda pracoval už na trenérské licenci, kterou jste dokončil na profesionální. A vlastně z Blšan v roce 2002 jste přišel do Čáslavy jako hrající hráč a později jako hrající trenér, jestli si to dobře vybavuju. Určitě bylo to tak. Prostě já, když jsem se vrátil, tak jsem se vrátil jsem se do Blšan, kde jsem dostal nabídku vlastně od Mirka Beránka, který tam dělal trenéra.
A moje podmínka, když jsem tam šel na to angažmá, jsem si dal do smlouvy, že mě budou uvolňovat na trenérskou licenci, abych si mohl vystudovat tu UEFA licenci, což nebyl problém, v Vlčanech s tím souhlasili a vlastně 2 roky, nebo asi 18 měsíců jsem tenkrát byl na angažmá, když mi skončila smlouva, tak zase shodou okolností s kamarád, s kterým jsme hráli v Plzni, když jsme tam postupovali do první ligy, Jirka Antoš, který vlastně v Čáslavi už tenkrát byl, tak mi zavolal, co dělám a co se mnou je. Já vím, že jsem tenkrát byl po zranění ramene, ležel jsem v nemocnici a on mi říká, hele, mám pro tebe angažmá, kdy můžeš přijít? A já mu říkám, Jirko, to já jsem 3 dny po operaci ramena a ty chceš po mně, abych šel na fotbal. A tak jsme se bavili a prostě já říkal si, že jo, že přijedu, Jirka domluvil schůzku s Alešem Cincibusem a vím, že jsme se setkali a hned na první schůzce jsme se domluvili na spolupráci, jo, prostě protože tam bylo vidět, že Aleš Cincibus měl obrovský zájem o to čáslavský fotbal pozvednout a myslím si, že to bylo velice dobrý rozhodnutí pro mě. Vlastně jste přišel do Čáslavy do divize, kde jste se teda chopil jako trenérského řemesla a to bylo první štace trenérská vaše. Jo, kromě těch nějakých začátků u těch žáčků nebo takových těch, tak to byla vlastně, já jsem přišel jako hráč a tam byl, myslím, že Jirka Ulihrach jako trenér, po nějakým čase byl odvolaný a vím, že přišel Aleš do kabiny a nebo ještě předtím na chodbě mi říkal, jestli to vemu a já jsem vlastně, i když jsem jednal o tom angažmá, tak jsem říkal, že jsem vystudoval tu trenérskou licenci a že bych se chtěl trénování věnovat, takže se to nabízelo a vlastně to bylo úplně super rozhodnutí, protože ty roky, které jsme tam pak strávili v Čáslavě jako trenér a byli fantastický a hrozně rád na ně vzpomínám. Vlastně jste zažil 3 postupy v Čáslavi. Z divize ten hned první a potom z ČFL a vyhrál jste ČFL. A když to vezmu teda po pořadě, tak ještě předtím, vlastně je dnes, tento rok, to bude 15 let od toho, kdy Čáslav vyhrála ČFL a postoupila do druhé ligy mezi profesionální fotbal, ale předtím vlastně sezonu jste skončili 3. 1 bod za Xaverovem. Tam asi to bylo trošku jako mrzlo vás to, ne? Že už to, ten postup nepřišel o rok dřív. Jako... Já už si to moc přesně nevybavuju, vím, že nevím, jestli tam byl už ten první rok, že jsme chtěli postoupit, nebo že prostě jsme, to byla shodou okolností, že jsme skončili takhle nahoře, ale vím, že ten další rok jsme chtěli postoupit a tvrdě jsme bojovali tenkrát o postup, myslím, se Šibřinou, jo, a ono vlastně, když se něco vyhlásí, že se chce postoupit, tak je to daleko těžší, než ten první rok vlastně to jsme hráli, udělala se tam, pamatuju si, vynikající parta. A ono to šlo skoro, řeknu, samo, jo, ale ten druhý rok to chvilkama i trošku drhlo, že jsme měli i obavy, jestli se nám vůbec ten cíl, který jsme si dali, podaří splnit. Nakonec se to podařilo a díky úsilím všech, kteří se na tom podíleli a my jsme vlastně v té ČFL postoupili a pak nás čekaly ještě ty další zajímavé sezóny. Já jsem tuhle divizní kapitolu teda přeskočil, já už jsem mluvil 2-4-2-5 o ČFL, kdy vlastně Čáslav skončila 3. za Xaverovým 1 bod. Mimochodem pro fanoušky z regionu v tom ročníku se stoupil Kolín z ČFL do divize. Ale tu sezonu, tu ČFL 3. místo, to chyběl teda bod, že jo, na Xaverov. Jak říkáte, je to 15 let, člověk si něco vybavuje, něco nevybavuje. Teď si vlastně vybavuju, že na Xaverově trénoval, myslím, že Ginter Bittengel, s kterým jsem vlastně taky působil v Blšanech a byla to taková trošku rivalita, ale bohužel nepostoupili jsme a nevím, možná to bylo dobře, možná to bylo špatně, ale v každém případě prostě postupuje vždycky ten, kdo má nejvíc bodů a my jsme to bohužel tuhle tu sezónu nebyli, no. To byl částečně teda smutek, ale hned následující ten ročník přinesl velký radosti do Čáslavy, protože Čáslav vyhrála ČFL navíc teda před Stříškovskou Bohemians, to byl rok, kdy se tloukly 2 Bohemky v soutěži, že jo, Stříškovská Bohemians, Bohemians 19, před Vandorf ještě tam byl vlastně za váma kousek, že jo. Vlastně poslední zápas s Prachaticema, to už se hrála muzika, že jo, kde vlastně prase, už byl postup. Vybavujete si ty okamžiky vlastně toho postupu do druhé ligy z ČFL?
Ten zápas o postup si vybavuju, ale já teďka myslím si, že vybavuju si ten zápas na Bohemce, když jsme hráli vlastně a vyhráli jsme tam 1-0, jsme tam vyhráli, že jo? Ten byl klíčový, ten poslední zápas doma, to už byla taková oslava s těma Prachaticema, to už jsem... Jako musím říct, že ten zápas na Bohemce mě utkvěl velice, protože tam vlastně dal Mario Kurak, myslím, tuším góla nějak z půlky, překop tam brankaře Snězíka. A pak ten zápas doma, ten poslední, no, ten už se nes v takovém duchu, že prostě byla oslava a všechno. Ale to k tomu patří, já si myslím, že to bylo nádherné završení toho úsilí celého týmu, který se o ten čáslovský fotbal staral, a prostě zasloužená odměna ten postup. Teď, když o tom přemýšlím, tak já mám pocit, že s Bohemkou jste hráli na Bohemce na podzim, tam dával Mario právě ten gól z půlky, a na jaře se ten první termín odložil na středu a Bohemka to cítila jako hroznou křivdu, že se odkládá zápas kvůli nehratelnému terénu do nějakého termínu, kdy už v podstatě v úzovkách by mohlo být rozhodnuto. A ten domácí zápas skončil 2-2. Vím, že tam jako byla i policie. Já to vím, protože jsem prohlížel archivní fotky a nedávno jsem tu galerii zveřejnil, tak proto to vím, jinak bych to samozřejmě nevěděl. Ale ten zápas skončil 2-2, ten bod tenkrát stačil teda. No. Taky bych si na to nespomněl, na tohle určitě bych si na to nespomněl. Říkám, vybavuju si ten zápas na Bohemce, protože vím, že pan Tobiáš tam tenkrát přišel do kabiny, protože on snad, jestli tuším dobře, tak je Bohemák, tak tam přišel a radoval se, říkal, přesto, že jsem Bohemák, tak mám obrovskou radost, jo, takže to si vybavuju, ale tenhle ten domácí už ten už tolik ne. Vlastně tím prvním místem velká radost, ale spadli na Čáslav velký starosti, protože Čáslav musela přizpůsobit stadion, protože na druhou ligu, na profesionální soutěž už ten stadion odpovídal. Proto vlastně Čáslav hrála první domácí zápasy na Xaverově. A vlastně i první zápas druhé ligy s Olomoucí byl kontumován 3-0. Tam došlo k nějakému vlastně se nestačila ta situace vyřešit. První domácí zápas, tady mám až 7. kolo s Jakubčovicema, kde vlastně půlka sezóny podzimní nebo menší půlka se odehrála úplně v cizím prostředí. Jak jste to vnímal jako start v profesionální soutěži? Jako... Takhle těžké. Jako bylo to hrozně těžké, já musím říct, že a možná, že i dobře na začátek, protože my jsme tu, řeknu tu facku velkou, dostali hned na začátku tím, že nám tuším tenkrát HFK Olomouc neumožnila to utkání přeložit. A vlastně nás, jakoby, jo, podle regulí to bylo tak, ale prostě čekali jsme, že nám vyjde vstříc, nicméně možná tohle nás trošičku jakoby nakoplo, utvrdilo v tom, že opravdu si musíme všechno vybojovat sami a myslím si, že jsme našli perfektní zázemí na Xaverově, kde musím říct, že se nám teda poměrně dařilo, přestože jakoby bylo spoustu názorů, že to bude špatný a že tam to všelijaký možný názory, ale nakonec jsme tu soutěž docela slušně rozehráli a musím si říct, že pak, když jsme se vraceli domů na ten domácí stadion, který byl teda předělaný, a musím říct, že tam odvedli obrovskou penzum práce ty lidi, co tam na tom pracovali, protože to bylo neskutečné, co tam všechno předvedli, tak to byla odměna pro nás i pro fanoušky, že jsme si tam potom mohli zahrát tu druhou ligu. Tuto kapitolu bych doplnil teda, že na Xaverově jste začínali s Lučínem, tam jste vyhráli 3-1 a druhý domácí z Bršany, zrovna shodou okolností 2-0. Mm-hmm. Ale mezi tím ještě přišla jedna obrovská radost, postup přes Slavii Praha tenkrát, ale jako nevídaný postup, protože to byla golová přestřelka, nevím, jestli se ten zápas vybavíte. Vybavuju si ho, bavili jsme se o tom, toto ani nebudu říkat, vybavuju si ho, hráli jsme na tom atletickém stadionu, protože byl hrozně těžký terén. A my jsme ho vyhráli, tuším, 4-3. Jo, a já jsem po zápase na tiskovce, vlastně, kdy tam byl trenér Karel Jarolím, tak jsem říkal, že na jednu stranu jsem hrozně rád, že jsme postoupili, že jsme vyhráli, ale na druhou stranu, že jsem trošku smutný z toho, že jsme vyřadili zrovna Slávy. Jo, protože to člověk... Byl jsem trošku rozpolcený, no, ale hrozně si toho výsledku vážím, protože jakoby... Ty kluci, to byla pro ně odměna, jo. Ten zápas prostě se jim povedl po všech stránkách a říkám zase, jenom jim to dalo obrovský sebevědomí do té další soutěže. Jinak pro formu teda Čáslav vedla 3-0 v tom zápase samotný. Ano. Potom teda 3-1, 4-1, 4-2 a 4-3 a pak ještě Slavia nastřelila tyč, teda úplně nakonec a bylo to hektický. Nastavilo se, já nevím, asi 10 minut snad, deští, že? Ano.
Byl to hodně hektický, navíc spoluhráč z Benešova, Karel Jarl, mým trenér. Bavili jste se o tom zápase někdy potom v klidu? Ale jo, bavili jsme se, protože jsme se pak potkávali na různých fotbálkách a tohle, ale prostě Karel to bral, jakože se to stává ve fotbale, že řeknu, i favorit může jednou prohrát, řeknu s mužstvem z nižší soutěže a nějak více o tom nezmiňoval. Prostě, jo. Já jsem ho ani jakoby tím nějak nepopichoval, protože to nemělo cenu, Karel byl nebo je prostě svůj a jako trenér toho spoustu dokázal, takže prostě jsme to přijali, že takovýhle výsledky jsou i někdy. Vybavíte si nějaké hráče, kteří hráli proti Slavii nebo v tom úspěšném zápase, nebo vůbec v té sezóně? A tak určitě si vybavuju Jirku Malíka v bráně, protože ten byl ústřední postavou, když jste to zmiňoval, tak v těch posledních minutách nebo v tom nastavení tam pochytal spoustu šancí Slavie a Petr Kunášek, Michal Blažej, vlastně, který tam byl u nás na hostování z Hradce Králové, dal neskutečný gol hlavou, přestože má asi 1,65 m, jo, prostě, takže to jsou některé fragmenty, které mi utkvěly, jo, ale vzpomněl bych si určitě i na další hráče, ale teď mám před sebou tady fotografii toho, tak některý hráče už ani nepoznávám, ale když byste mi říkal jména, tak bych si je určitě vybavil. Já teda pro formu tu sestavu proti Slavii tady mám, tak jim můžu říct v pamětníkům, kteří nás sledujou. Tak v bráně Malík, v obrana Sedláček, Mráz, Šrámek, Kunášek, jinak Petr Mráz je jedním z trenérů současných Čáslavy, mimochodem. V záloze Kurák, Urban, toho střídal v 89. Tomáš Dubský, pak tam byl Tomáš Haniak, Blažej, který ho střídal Pazdera v 85. a vepředu Jirouš, za něj šel Zachariáš 59. a Bálek. A branky teda Jirouš, Blažej, Urban, Zachariáš a za Slávy Necit, Vlček a Necit. Jen tak pro pamětníky. Jinak ještě mě napadla teďka otázka vlastně z ČFL spoluamatérský nebo ne tolik amatérský, ale přeci jen do profesionálního druholigového soutěže. I z hlediska toho hráčského kádru nebo toho systému ty práce, to byla taky velká změna asi. Určitě. Tam, jak se to zmínil, byly prostě dvě obrovské změny tím, že jsme postoupili z té ČFL do té druhé ligy. Jednak, jak se musel upravovat stadion a druhý byla předělat celý manšaft. Jo. Prostě spousta hráčů tam chodila do práce. Já když si dneska vybavím, tak mě mrzí třeba, že takový Radim Truxa nebo Standa Mach, že si nezahráli tu druhou ligu, protože z pracovních důvodů to prostě nebylo možné, aby tu práci opustili a věnovali se tomu profesionálně, protože my jsme tenkrát přešli na to, že jsme trénovali ráno a nebo dvoufázově. Takže třeba kvůli těmhle klukům mě to mrzí, protože to byly stabilní členové základní sestavy, kteří se podíleli na těch postupech a mezi ty opory. No a prostě to přináší ta doba, že proto tam potom byli tyhle ty hráči jako Tomáš Dubský, Láďa Bálek, Jirouš, jo, prostě a tady tyhle ty Michal Blažej, který tam prostě přicházeli na hostování z těch dalších oddílů, z těch, aby nás řekl, posílili. Takže jenom dobře, že se nám tenkrát podařilo to takhle poskládat a že jsme prostě důstojně hráli v té druhé lize. Kam vedli potom vaše trenérské kroky? Další štace, vím, že Jihlava teda pak někde na jihu Čech. No, potom vlastně jsem v Čáslavě, když jsme tu po těch dvou letech v té druhé lize, tak jsem přijal nabídku z Jihlavy, taky, která vlastně bojovala o postup do druhé ligy, ale tam to angažmá nebylo až tak vydařený, protože tam jsem vydržel snad, já nevím, řeknu 4-5 měsíců a nebo možná ani ne. A skončil jsem, protože nenaplňovali se ambice, aby klub měl šanci postoupit. No a pak jsem vlastně přijal nabídku ze Sezimova Ústí vlastně v třetí lize od pana Smrže, od Jirky Smrže, kde vlastně to byl podobný taky ambiciozní člověk, který chtěl ten fotbal tam v tom regionu prosadit a nakonec se mu to taky podařilo. A musím říct, že to bylo skoro podobná na báze jako v Čáslavě, že akorát s tím rozdílem, že jsme nezačínali v divizi, ale zachraňovali jsme se v ČFL, když jsem přišel
co se nám podařilo první rok, a teď nevím, jestli hned v následujícím roce nebo až v dalším roce jsme postoupili do druhé ligy. Nevím, jestli to... Myslím, že v následujícím roce hned. To si nejsem jistý, protože jsem to tolik nesledoval. Jenom chci přijít k tomu, že teda v současné době pracujete jako grassroots trenér. Věřím, že fotbaloví fanoušci vědí, co znamená grassroots trenér, ale přece jen co vaše práce obnáš v Praze teda. Tak jsem grassroots trenér mládeže pro Prahu a to obnáší prostě ten, řeknu, mládežnický fotbal a ten fotbal na té úplně nejnižší úrovni, na té základní úrovni, kdy se tam vlastně u těch hráčů vytváří, řeknu, ten vztah k tomu fotbalu a aby prostě ten fotbal měli rádi a chtěli ho hrát. Takže se tam staráme od těch nejmenších žáčků, od těch předpřípravek, od těch pětiletých až po ty patnáctiletý, kdy vlastně je odezdáváme do té první reprezentace, co je U15, celorepubliková, takže jsou to kluci a holky. Prostě je to obojí fotbal, protože dívčí fotbal nebo ženský fotbal je v současné době velice populární a dost jakoby podporovaný jak ze strany UEFA, tak prostě ze strany i tady i u nás, takže mládežnický fotbal, holky kluci. Napadá mě jedna taková filozofická otázka, protože jste prošel žákovský léta, dorostenecký léta, juniorský, vlastně za bývalého režimu, do Slavie jste přišel v 88. Jak se vlastně ten systém práce nebo způsob práce změnil, nebo co jste zažil vy, jak dneska ty děti, k čemu je vedete, nebo v čem je ta největší změna? Jako, musím říct, že to se vůbec nedá srovnávat. Jo? To, co bylo za našich mladých let, jak se trénovalo, jak se hrálo, nebo jaký to byl vůbec ty tréninkové metody, to dneska se snažíme pro ty mladý hráče a hráčky vytvářet co nejlepší podmínky, protože jednak je to daný tím, že těch možností dneska ty mladí lidi mají daleko víc, než jsme měli my tenkrát. A já jsem jenom rád, že můžeme pro ty malý kluky pracovat a pomáhat jim v tom, jo? Protože ono takhle je možný objevit spoustu talentů, který za našich dob prostě nebyla podpora, neměl možnost jezdit trénovat, tak prostě ten talent byl někde jenom na vesnici a nikdo ho neviděl. Když to tady dneska řeknu, ty kluci jsou prostě skautovaní od 10-12 let, ví se o těch dobrých klukách, o těch talentovaných, takže to si myslím, že dneska ten talent jen tak někde nepropadne a nezapadne. No. Jinak asi ještě bych se zeptal na vaši hráčskou kariéru a v současnou, vím, že jste hrával v Divišově, naposledy jsem zaregistroval, jestli ještě hrajete nebo nehrajete. Už ne. Jsme tady hráli s kamarádem vlastně, kterým jsem kdysi, když jsem ještě končil v lize, tak jsem mu slíbil, že si tady s ním zahraju a on je teda o čtyři roky starší, nebo o pět let starší, tak to už bylo někdy, já nevím, pár sezon jsem tady odehrál, ale teď už jsme to za to zakončili a teď už občas jenom tak stará garda a spíš teďka ze sportu, spíš hokej, spíš se věnuju hokej. A Silvestrovské derby, tam jsem vás zaznamenal taky, Sparta Slavie. Jako tam to je dlouhodobá záležitost, kdy vlastně, jak se říká, ve Slavii jsem byl chviličku krátce, ale měl jsem štěstí, řeknu, na toho manažera Slavie, pana Mareše, který tady ty silvestrovské derby dává dohromady, že jsme se potkali, dali jsme se nějak do řeči a on mě oslovil, už někdy, když mi bylo asi 37, 38, jestli bych si s nima nešel zahrát, tak já jsem byl hrozně rád, že mě vůbec oslovil, že vůbec můžu s takovýma hráčima, jako byl Dušan Herda, Petr Herda a tady tyhle s nima si zahrát. Tak a vydrželo to doposavat vlastně až loni, teda vlastně, kdy díky koronaviru se to silvestrovské derby nehrálo, tak si myslím, že od té doby jsem nevynechal a pokud se bude konat příští rok a budu zdrav a pan Mareš mě nominuje, tak zase velice rád přijdu, protože tam zase ty vzpomínky a s těma hráčima je to moc fajn. Jinak mimochodem na tom silvestrovském derby se potkáváte s dalšími trenéry Čáslavy, Medinským a Horňákem, kteří vás zrovna v Čáslavi střídali. Tak probíhá nějaké špičkování nebo vzpomenete na to angažmá Čáslavy? A tak s Michalem Horňákem, to je soupeř, s tím se moc nebavíme.
Ale pozdravíme se, vím, že tady působil v Čáslavi s Medim, s tím, že sedíme v kabině, tak jsme to probírali víc. Jo? Takže takový ty běžný fotbalový věci trenérský jsme probírali určitě. Já děkuju za rozhovor. Fanoušci Facebooku neposlali žádný dotaz, takže mám co tady tlumočit. Chci vám popřát teda hodně zdraví, hodně dobrých talentů, aby Česká republika měla super reprezentaci během pár let a doufám, že se zase někdy potkáme. Já musím říct, že to bylo velice příjemné, takhle zazpomínat těch 15 let, když někdo jako vy projedete tu kroniku a ty věci prostě vytáhnete. Říkám, sám bych si tolika věcí nevybavil, vybavuje si člověk vždycky jenom pár těch věcí a musím říct, že to je hrozně příjemný a jsem rád a díky za to, že jsme mohli tohleto odpoledne takhle strávit. Tak děkuju a mějte se na sled. Taky díky, na shledanou.